Vítám vás u dnešního videa. Dneska se jedná o unboxing a tentokrát jsem si vzal tento nový model od Xiaomi, jmenuje se Redmi Note 11. Pojďme se podívat, co všechno se nachází uvnitř této krabičky. Pojďme se podívat tady dovnitř. Nachází se zde opravdu užitečná věc, tak samozřejmě jak někteří píšou nebo říkají, takové to udělátko, kterým otevřete mobilní telefon a dáte tam právě SIM kartu. Velká vychytávka. Takže máte tam silikonový kryt právě proto, že už nemusíte nic investovat, když si ten mobilní telefon zakoupíte a rovnou si ho dáte do toho ochranného obalu a máte telefon perfektně chráněný. Takže super věc, která je opravdu zdarma přímo součástí toho balení. No a pak samozřejmě se tam nachází Redmi Note 11 jako takový. Já ho mám tady v šedivé barvě, možná někteří řeknou, že je trošku do černa. Záleží to samozřejmě na úhlu pohledu, jestli se jedná o sedujícího, který je muž nebo žena, protože víme, že my máme trochu jiný cítění barev. Já to vidím na takovou šedočernou, ale vypadá opravdu krásně a elegantně. Navíc ten telefon je opravdu suprově lehoučký, když váží pouhých 179 gramů. Krásný, lehký, malý telefon. Když vydám mobilní telefon, nachází se tam už pouze dobíjecí část pro Redmi Note 11. Je tady adaptér, který má 33 W, takže se jedná o rychlé nabíjení. A samozřejmě nesmí chybět i nabíjecí kabel. Voilà. To je obsah balení Redmi Note 11. Co je samozřejmě pro vás nejdůležitější, je Redmi Note 11 jako takový mobilní telefon, ale určitě bych rád zmínil, že je tady ještě kryt na mobilní telefon, rychlá nabíječka a kabel pro to, abyste Redmi Note 11 mohli nabíjet opravdu bleskově. Balení máme opět kompletní. Jediný, co jsem si nechal v ruce, je právě Redmi Note 11. Pojďme si ji opravdu ve stručnosti představit. Tak začneme displejem. Jak vidíte, displej je opravdu krásný, je totiž typu AMOLED, má 6,43 palců, takže je opravdu malý. I ten telefon, když ho máte v ruce, tak se opravdu parádně drží. Když si vemu tu váhu 179 gramů, anebo tu tloušťku 8 mm, tak je to opravdu super. Displej má 90 Hz obnovovací frekvenci, což znamená, že si parádně na něm pustíte akční filmy, nebo třeba sportovní přenos, anebo si tam zahrajete svoji oblíbenou hru na pořádné rozlišení a ty FPSka tam prostě běhají, že ani nepoznáte, že by se vám tam něco sekalo. Když už jsem u toho hraní her, tak hraní hry potřebujete taky kvalitní procesor. A ten se v Redmi Note 11 nachází samozřejmě. Jedná se o Snapdragon 680. A když už hrajete hru, potřebujete, aby vám ten mobilní telefon dlouho vydržel. O to se postará baterie, která má opravdu velkou kapacitu. 5000 mAh. A když ji potřebujete nabít, tak jak jsem ukazoval, 33 W adaptér se nachází přímo v tomto balení, takže extra rychlé nabíjení. Máte to opravdu mžiku. Když mobilní telefon otočím na druhou stranu, asi vás nepřekvapí, že se tam nachází sestava fotoaparátu. Konkrétně se tam nachází 4, kde ten hlavní má 50 megapixelů. Když už jsme u toho designu telefonu, tak když najedu tady dolů, tak si všimněte jednoho reproduktoru. Když najedu nahoru druhého reproduktoru, což znamená, že to má duální repro. A mnozí z vás již všimli, ano, má to jacka. Redmi Note 11. Novinka od společnosti Xiaomi na našem trhu. Pojďme si dát úplně krátkou poslední rekapitulaci. Takže součástí balení samozřejmě tenhle úžasný mobilní telefon, krásný AMOLED display 6,43 palců, duální reproduktory, je tady i jack. Když jsme u toho mobilního telefonu, nesmíme zapomenout na baterii 5000 mAh, 33 W adaptér přímo součástí toho balení. A co samozřejmě zajímá nejvíc vás, tak je to fotoaparát na zadní straně, sestava 4 fotoaparátů, kdy ten hlavní má 50 megapixelů. To je novinka od společnosti Xiaomi Redmi Note 11. Já vám děkuju, že jste se dívali a budu se těšit příště zase na viděnou.